Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z hry Rampage Knights. My si hezky zase pokusíme trošku přežít tady v nehostinném dungeonu. V kolikátý vůbec už jsme úrovni? V třetí, čtvrtý? A jsem to nechtěl ale sežrat. Jak to udělat, abychom to... Můžeme to zvednout, můžeme to zahodit. Tak, ono z nich vypadne vždycky. Můžeme tohle zvednout? Můžeme. Nic. Tohle? Nic. Teď z toho nic nepadne. Ale peníze. Dobře, to je všechno tady. Dál. Oh boy. To nevypadá dobře. Myslím. To nevypadá úplně nejlíp tady. No, mě si nevšímejte, pane démone. Já tady nejsem. Máme nějaký lektvar? Máme lektvar. Máme život, máme andílka, tak to zkusíme. Au. Wow. Zkusíme. Au, 10. Bombu. Noha. Tak, výborně, zůstalo nám teda jenom... Au. Těsně takhle před koncem ještě blbě dostanu zásah. Ne, fuj, ty kráso. Teď by se mi hodily všechny ty věci, které jsem tam sežral. Hele. Tak to nebyla ani disease. No, už to bude pronásledovat, co? To je skvělý teda. Ne. Jo, ale naštěstí, ježiš, bomby, naštěstí to ovlivňuje taky, no respektive ovlivňuje, zamáčkne, zašlápne, super, hele, něco jsme tam našli, něco na nás vyléčilo, tohle to bude opravdu oprus, ale s tou nohou, já teď ale nevím, jestli to bude asi curse, to bude jako, kletba nějaká. Rychle pryč. Au. Ještě, že to neníčí ty věci. Ten meč je lepší, co? Tak si ho vezmeme. Já chci ale tu lékárničku. Tak, tohle je co? Blocks all hits, 3. My máme ale proti tu výbušnu. Tu proti explozím. Tu zbroj. Duplikuje náhodný předmět u tebe. To si možná necháme. Možná se k tomu vrátíme. Hele, tu lékárničku by to chtělo. Ježiš, to jsou dělanci šm... Jedi. Ty krásko. To jsem ještě nezažil tohle. Tohle se můžu zničit. Nemůžu to zničit. Papouchu, sejmi ho, fuj. Ty bláho. Jako tohle to už začíná být trošku hardcore. Au. Rychle pryč. Fuj, tady dobrý. Tohle to už začíná být trošku jako opravdu nesmysl. Jo, já se vlastně léčím těma penězma, že jo. To je taky fajn, ale ty... No, sakra. Papouch.
Papouch ho naštěstí sejmul dřív, než mě stačil sejmout. Ten papouch je fakt dobrý teda. To musím jako uznat, že papouch je fakt super. Tak. Fuj. Hele, lektvar. Ne, není lektvar. Nepočkej, co to je? To je... has shocking effect. To nechci. Šokující efekt nepotřebuju. Hele, tamhle jsem ještě ne... Počkáme, až na nás zase dupne tady. Tak. Tady si to rozbijeme. Ale penízek. To nás vylečí zase. O trošku. Wow. Tak. Jde. Musíme ho. Musí. Tady máte bombu. Zašlápne ho. A tak ona nám ta noha docela i pomáhá, že jo. Co si budeme povídat. Hele, bomby. Bomby. Bomby se hodí. Pryč, rychle pryč. Bomby se hodí. Furt jsem otrávený. Furt jsem nakažený ničím, nějakým šmejdem. Akorát nevím teda úplně... Jako... Co mi to dělá? Pryč. Tak, pobereme zlato, tím se vyléčíme. Co je tady? Oh. Jau, cože, on takhle... To by nám mělo tohle to dávat kritický zásahy. Zapíchni ho, ne, ono mi zapíchne. Tak, fuj, ty bláho. Super, hele, Murkai Water, ne, to je, ne, Dirty Medicine. Ono nás to vylečilo, dá nám to disease. Tak si to vezmeme asi. Já jsem zapomněl, že na mě šlape někdo. To prkínka. Ale tam se nedostanu. Tam si nemám jak dostat. To je docela blbé. Jak bych si tam... Počkej, můžu já létat. Počkej, tak já ale... Jo. Já letím, baby. Baby, já letím. Tak, to je paráda. To už jsem myslel, že umřu. Nějakým, úplně nějak zbytečně. Tady nic není? Tady je noha. Ta noha je docela blbá, hele. To vám fakt povím, jako to není nic fajn. Kolikátý vůbec je to level? Dungeon? Ty bláho. To bylo jako nefér tohle. To jako bylo dost nefér. To tady všechno. Ne. Hele, lektvar, vezmem si, máme tady další. Počkej, cože? Já tohle to můžu. Jo. Co to je tohle? Co to je? What the fuck? Ne, co to je? Challenge complete, co? Au! Au, nažere se bomby. Ne, bo to, zašlápně, jo, bota,
noha, bota, skvělý, ať už ješ cokoliv. Le, au. Ah, další. Bot, noho, dělej. Co to je? To není noha už, to už je nějaký další boss. Zabij, zemři. Ne, au. What the f... Co se děje? Co se děje? Ne, au, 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 au. Zemři. Noho, vedle noho, blbče, máš mi pomáhat přece. Hele, ale ono... Ono mu to nic nedělá, ale... já nevím. Jo, počkej, teď já jsem vlastně imunní vůči těm explozím těch bomb. Já jsem vůl. No těhle ne asi, tam těch jejich jo, co oni hážou, ale... Počkej, tohle... Jak to, že... Co mám dělat? Au. Tak tohle to je docela masakr, jako absolutně nemám páru, co mám dělat. Challenge complete, skvělý. Akorát nevím vůbec. K čemu, jak, proč, kde. Au. Tohle šmejda přece musím nějak zabít. A ne. Game over. Takže buď jsme dělali něco špatně, a nebo to ještě trvalo daleko díl, než kam jsme se dostali, protože ty bláho, to je začátek, dva lektvary, protože teda fakt, nevím, to šlo nějak do nekonečna, furt se objevovali nový a nový potvary, já nebyl konec, nevím, co mám dělat, ale nevadí, tohle to bude z Rampage Nights všechno, já vám teda moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii a my se zase uvidíme u něčeho jiného. Tak čau.